ten dům je v tom prvním řetězci okolo kostela, tehdejšího svatého Linharta, teď svatý Markéty, tak se domnívají ti historikové, že původně byl vybudován někdy ve 14. 15. století. Minimálně ty základy, ten nejstarší část toho domu je tady pod náma. Tam jsou renesanční sklepy a vychází to z toho, že se samozřejmě nejdřív zastavoval ten první prstenec okolo kostela, jak se byla těžební činnost na náměstí, tak pak se teprve ta zástavba. Dalším takovým pronajímatelem byl například Josef Reckerziegl, který pronajímal si ten hotel v 30. až a předválečných letech. To byl tehdejší starosta Kašperských hor a ten si nechal udělat takovouhle přístavbu před... Stavba víceméně, ano, musí se udělat nová střecha, nemusíte dělat zdiva a tak, no, takže jako... Tak to bylo řídky. Jo, tak samozřejmě práce tu je, no, ale nemusí se to stavět... No.